Tak v tomhle videu si uděláme unboxing a otestování Wi-Fi routerů od značky Netgear. Jedná se o model Nighthawk X4S, nebo se tomu taktéž říká R7800. Tady ten Wi-Fi router má vlastně dvoujádrový procesor od Qualcommu, taktovaný na 1,7 GHz, pokud si dobře pamatuju, 128 MB ROMku, 512 RAMku a má to 4 gigabitový Ethernet porty, 3x3 USB, 1x eSATu. Ty antény jsou šroubovací, když se popřípadě může člověk vyměnit, pokud by chtěl, a má to hromadu funkcí jako 2x2 MIMO, podporuje to 160 MHz a hromadu dalších. Tak my si uděláme unboxing a pak si to otestujeme na internetovém připojení přes optiku. Tak pojďme na to. Tak se nejdřív podíváme na krabici. Tak, co máme vevnitř? Tak, instalační CDčko, nějaký manuály, je tu samotný Wi-Fi router, na ten se koukneme za chvilku, nějaký kabel, jedna, druhá, třetí, čtvrtá anténa, adaptér a ještě si ten Wi-Fi router takhle zbalíme. Tak, jako ze předu, tady máme vlastně LED diody, tady máme jednu anténu, 2 3 USBčka, na druhé straně máme jeden eSATA port, druhou anténu a tady máme další dvě antény, zapínání, vypínání, adapter na elektřinu, připojení k internetu a 4 gigabitový porty a pak na zapínání, vypínání LED diod, ze spoda nějaký ty. Je to docela masivní na router, ale určitě to je dobře zpracovaný, nevrže to žádný měkký plást. Má to tu, já nevím, jestli to je i vidět, udělaný i hezký průduchy, že se to nebude moc zahřívat. Tak si půjdeme ten Wi-Fi router připojit a na optice si otestujeme rychlosti. S Wi-Fi routerem jsem rovnou koupil i nový kabel, abych to mohl co nejlíp otestovat. A jedná se, je to opravdu hrozně masivní, já nevím, jestli to je vidět na tom z toho videa, ale ten kabel je opravdu tlustý, nedá se skoro ani vohnout a je to kabel kategorie 8.1, který podporuje 40 GHz, takže kabeláž je to jedna z nejlepších, co jde aktuálně na trhu sehnat. Tak si ho pojďme připojit do notebooku a otestujeme si rychlosti. A já jsem pro tyhle účely zvolil stránky speedtest.net. Jako server jsem zvolil pražský Nordic Telecom a connection jsem nastavil na multi. Tak jako první si otestujeme připojení přes kabel a ten test projedeme vždycky dvakrát, ať vidíme, jak jsou ty rychlosti stabilní. Když se podíváte, tak download máme okolo 900, 910. Dokonce 920. No, upload je dokonce víc. 920, 30. Skoro 940. Takže tady to je první sada výsledků a já nechám ten test projet ještě jednou. Zase 2 milisekundy. Download je dokonce možná malinko vyšší, není. Ten router doopravdy podává skvělý výsledky, ať jde o kabel nebo o Wi-Fi, ty výsledky jsou opravdu stabilní. Jsou nádherné rychlosti. Tak. A druhá sada výsledků už je tady. Takže tady to je druhá sada. A my si teď uděláme jednu věc. My si tady natvrdo vypojíme kabel a teď se připojím přes 5 GHz Wi-Fi. Tak, už se nám to připojuje. A teď si pustíme ten test znovu, ale tentokrát přes Wi-Fi. Tak, ping jsou 3 milisekundy a download okolo 600. Upload máme dokonce přes 600. To jsou moc hezké rychlosti na Wi-Fi. Tak. A první sada výsledků pro Wi-Fi. A zapneme si ještě jednou. Tak, ping máme teda o 1 milisekundu horší, ale pokud se dobře pamatuju, tak rychlost downloadu je teď ještě dokonce o trošku vyšší. No, ale upload nám tady nějak hapruje. Asi tam byl nějaký záškup. Už se to dostalo zase 600. Takže tady to je druhá sada výsledků pro Wi-Fi. Takže pokud můžu říct, tak ten Wi-Fi router Netgear Nighthawk X4S podává doopravdy perfektní výsledky a já si ještě jednou teďkon odpojím od Wi-Fi a úplně jako poslední test si ještě jednou zkusíme kabel. Jestli nám to podá zase identické výsledky, no koukejte na to. Zase 2 milisekundy ping. Krása. Já jsem tenhle router koupil za nějakých cca 5000 a za tyhle peníze to byla aktuálně výborná volba i pro hračičky, koukejte na to, zase nádherný výsledky. Takže za mě, já bych tenhle router určitě doporučil.